Začátkem srpna letošního roku se v Městském divadle Mladá Boleslav začala zkoušet nová inscenace Balada pro banditu. V České republice je to 17. na zkoušení této hry. K režii byl přizván režisér Petr Veselý. A ten i přes své bohaté režijní zkušenosti sám pár dní před premiérou během veřejného pořadu Za oponou přiznal, že Balada pro banditu byla pro něj vůbec jedna z nejtěžších her. A to hlavně proto, že sladit složku hudební, pohybovou i hereckou je opravdu tvrdý oříšek. A to jak pro režiséra, tak i pro samotné herce. Jsem dost otlučený, protože no tak ty zbojníci a tenhle druh loupežníků prostě tak s tím musí počítat s modřinama. Propotím úplně celý kostým, protože to je jednak fyzicky náročný, jednak na písničky. Ty písničky se můžou zdát lehký, protože se zpívají u táborových ohňů, ale ono to pak v tom tahu vlastně úplně moc lehký není. A ještě jedna věc navíc je, že my to máme s živou kapelou, což je pro tohle divadlo úplná novinka s kapelou tohoto druhu a tohoto rozsahu. Kapela se jmenuje Metchen, Nové slečny. Je to moje kapela, kterou máme asi 6 let. Jsme ve složení basa, kytara, bicí, zpěv, housle. A pro tuhle inscenaci jsme přibrali ještě violončelo navíc a klavír. Petr Veselý, režisér inscenace, měl představu, že tam chce živou kapelu. A jelikož se známe a jsem tady v souboru, tak ví, že tu kapelu mám samozřejmě, takže zkusil tuhle variantu a vyšlo to. Určitě je dominantní, silný, známý archetypální příběh Nikoly Šuhaje, ať už Olbrachtův, nebo to, co známe z filmového nebo z jiného divadelního zpracování. My jsme poněkud posunuli hudbu, hudební žánr, řekněme, v souvislosti s tím i potom jakoby výtvarnou stránku té inscenace, takže doufám, že jsme ji trošku přiblížili k dnešku, dokonce mám někdy pocit, že nás dnešek předběhnul. Ono v té hře, jak je to napsané od pana Údeho a pana Štědroně, jsou vlastně dva nebo tři sóloví zpěváci a řada sborů. Takže ty tři hlavní, kteří zpívají, což je Petr Mikeska, Nina Horáková a Alena Bazalová, tak tam samozřejmě jejich pěvecké schopnosti hrály roli, určitě ano. Veselý příběh z natáčení. Nevím o tom, nejvtipnější bylo včera, když jsme to jeli v nějakém větším celku a v Hledišti už seděli diváci, tak pro mě bylo překvapení, že se, nebo několik diváků, tak, že se smáli na více místech a častěji, než jsem si myslel, že se budou smát. Takže doufám, že v tom je i humor. Představitelky hlavní ženské role Niny Horákové jsme se ptali, co konkrétně pro ní bylo na celém zkoušení nejnáročnější. Aby se dali dohromady všechny ty složky, hudba, zpěv, činohra a všechny technické věci, tak aby to tak, jak probíhalo přirozeně a tak to proplouvalo snadno a lehce, tak to bylo asi nejtěžší na tom, jako to všechno vypočítat a nenechat se tím zválcovat. No. Protože se tam jako objevuju vlastně od začátku do konce tak nějak průběžně, tak vlastně si ani neuvědomuju, jestli je pro mě třeba něco jako výraznější pasáž nebo těžší nebo podobně, ale vnímám to spíš, jako dneska jsme třeba jeli projížděčku a po první půlce jsem si uvědomila, že už je konec první půlky a že mi to hrozně rychle uběhlo a mám to tak jako v tahu pěkně, takže já to mám celý strašně ráda. A tak to má být. Bez lásky k divadlu by snad divadlo ani dělat nešlo. Tak na viděnou v Městském divadle Mladá Boleslav na Baladě pro banditu. Pro první boleslavskou Blanka Holoubková.